200 slovenských novinářů podepsali prohlášení na podporu nezávislosti veřejnoprávního rozhlasu a televize Slovenska. Reagují tím na návrh vlády Roberta Fica, která chce RTVS zrušit a nahradit veřejnoprávním médiem. Podle kritiků se tím snaží RTVS ovládnout. Dokument podepsali novináři z médií, která Fico označuje za nepřátelská a odmítá s nimi mluvit. Patří tam například Deník N, SME nebo Aktuality.sk. V prohlášení naopak chybí podpisy. Čas. Do budoucna by tak mělo vedení instituce schánět peníze i od soukromých dárců. Letošní podporu musí ještě schválit zastupitelé. Zasedat budou příští týden. Počasí je oblačno až polojasno, připravené zataženo, odpoledne a večer červené od západu místo přehánky. Na Šumavě ojedinělé úřky. Nejvyšší teploty 13 až 17 stupňů Celsia. Na horách kolem 9 stupňů. Národní divadlo Moravskoslezské totiž dnes přichází s premiérou ve svém komorním prostoru Divadle 12. Uvedou tam komedii Pravda a vše nám přiblíží režisér Vojtěch Štěpánek. Dobré odpoledne vám přeji.